Dobrý den. Dnes mám pro vás na prodej byt 1 plus KK v Praze 4 Podolí. Který je jen kousek od Vltavy, plaveckého stadionu, žlutých lázní, vodárny, sportovního hřiště, cyklostezky a tramvajové zastávky. Je právě pro ty, co hledají malý byt, kde by mohli trávit společné chvíle. Patro na spaní vám poskytne trochu soukromí. Nízké náklady na bydlení vám neseberou nic z vašeho standardu. Prádlo si můžete pověstit venku na společné zahradě. Prostě ideální bydlení, když chcete být ve středu dění.